Tak vítám vás na misi The Way Back. Nacházíme se v roce 2014 v průběhu operace ATO, tedy Anti-Terrorist Operation. Zasahujeme proti povstalcům, kteří ilegálně vklejmili naší zem a vyjádřili nesouhlas víc dále součástí z našeho státu. Každopádně, zrovna když už jsme finišovali tuto operaci, která probíhala velice úspěšně, tak do hry vstoupil náš východní soused, neoficiálně, ale je to víceméně už potvrzené, jasné, nacházíme ruské vojáky, ruské nové vybavení a je bez pochyb jasné, že se jedná o Rusko. Takže tak, takže my se tady držíme, když se podíváte na mapu, tak jsme na postavení, obranné postavení ukrajinské armády. Zatím se nám daří podat fronty nějak držet ty linie, ale fronta na mapě není nějak vyznačená, protože opravdu momentálně je to velice nepřehledné a velice zmatečné, bojuje se všude. Takže tak, takže naším úkolem momentálně, velení si neví rady s tou situací úplně, momentálně naším úkolem teda dál držet naší pozici. Máme tady vlastně ta pozice se vším všady, máme tady naši nějakou techniku, náboje, zákupy, všechny zákupy můžete nalézt, máme tady prostě jejich frontové linie, tak je můžete nalézt na south od týhle výchozí pozice, dalo by se říct, jsou tam asi 3 opevněné nebo 4 opevněné pozice, které můžete využít a jsou nasměrované vůči nepřátelským postavení, takže víceméně je to na vás, vašem tedy úkolem je teď momentálně jenom držet ty pozice. Ale lopatku k tomu máme tady. Ježiš. To by šlo. To je Worf. To se mi baví, to se mi páčí. Zbytek máme dokopat, ej. Ej, jo, to asi jo. Vinci, hele, ty máš teda nakonec nějaký mini? Mám, no. Mini, co se dají jako minovat. Běžte s defičem tady až tam k tomu tree lineu. Kolik jich máš? Munici je do AKčka. Čtyři. To potřebuje. Vemte si munici, lidi. 4 Claymore a 4 výbušiny. Dobrý, výbušiny si zatím nech. Munici máš, že jo, Vinci, nepotřebuji. Ano, ano, mám. Takže vem si defíče a půjdete k tomu tree lineu a rozestavte tak 2 mini prostě do toho tree lineu, tak prostě asi 50 metrů od sebe. Uh-huh. Tam a tam třeba. A pak mrdni jednu prostě, pak mrdni ty další 2 tady prostě, no, ne až takhle blízko, ale je tak 60 metrů prostě do ty louky. Potřebuje taky neboje, alebo něco? No bych je tam radši dal všechny do toho tree line. Zaber si do toho. No, tak... Jako tak je daj tak se jako stagger do toho tree line, ať jsou v tree line a na kraji prostě vedle sebe. Jo. A, ale dej je prostě vždycky jednu každých 40 metrů aspoň. Jo. A ku podivu vázím jenom 30, což docela jde, nejde do 40, takže... Možná... Okay. Trošku to roztáhnu zvuky, teda. Dobrý, no. Tak to prostě položte. Ale Vinci, urychlete to, už se střílí, vole. Je to na odpalovač. Daj to jako mini. No dal bych, ale nejde to, jde jenom jako odpalovač. No nejde to, o to jsem se přesně ptal, no dobrý, tak to dej na to. No já je používám poprvý, vole. No. Fakt si pohněte ještě prostě minutu, co položíte, bude položený a dát. Vypadně nabít. No, jako je teda za... Pohyb south east. Vidím. Máme open? Čekáme na OK fire. Pojďte do nich. Nebíjám. Hezka.
Že tu lítá zprava. Dáku pak nějaký granáty, případně. O, granáty do čeho? Do podlesaku? Jo. Podlesaku. Vy bydlíte tady. Tak jste všichni v pohodě? Jo. Ano. Tady má někdo vzadu. Leva si? Šel hledat arzenál. Jo, aha. Střelba. 12, 12, tady 10, tyhle stav, příjem. Na 10, tady 12, zatím dobrý, v plném počtu, slabý kontakty, zatím příjem. 12, 10, rozumím, jste na té svý pozici, nebo jste se šoupli někam jinam, příjem? Aktivní jsme normálně v tom zákopu, co to je, příjem. Čau, daleko. Rozumím, kdybyste se chtěli šoupnout, tak když tak řekni, 12, 10, konec. Vidíte to na ně? Machina, kontakt. 136, 136. Stav, jíst. Jo. Vážu. Dostali jsme sem granát. Eliminovaný. No tam víc, tu nejistu. Tak chceme stát metru. Můžeme dostali granát někdo. Kde? Čistý tíst, tak chceme stát metru. Jak to musím ošet víc? Jaký tam už padl? Máme čistý jíst zase v louce. Ne, jíst není, čistý, jo takhle, jako, rovný jíst, kam? No, čistý jsme tam dva. Nabijem. SS od 11 máme tady takhle těžkou zbraní, co celá 700 metrů od nás, zkušíme ji nějak zničit. No, teď už jíst vypadá čistě. Já se zavážu. Kontrolujte si na teče, to nebo něco. Jo, já se potřebuji zavázat. Zaváž, pojď. Mě se zatím vyhýbá. A s žádnýma věcma. To nic nenašel ještě, tady je kopa zásobníku na zemi. No, nemám ani RPG 26, víš, jako ty tady ani nejsou bednách. Jmenujte. Jo. Tam je za les. Tohle projdu. Co tady ta hrpada zásobníků? Já taky nechápu. Vasy? Jsi v pohodě? A jo, teď se vracím. Ježišmarja. Vracím opatrně. Ona. Díky. Mám pocit, že na nortku je nějaká střeba. Křídlo. Přesně na nortku. Ano. Bude dobrý snad. Vlasy, kde seš? Jižní všude. Vlasy? Za chvíli dojdou granáty. Leží tam RPGčko. 12, 12, 10, zpráva, příjem. 10, 12, příjem.
RPG 26 prej víceméně vůbec nejsou, minimálně to nám teď řekl Orel, takže kdyby náhodou jste tam měli něco většího, tak volej mě a já zavolám šídlo tam, příjem. Zdravím, kdyby něco budem řvát, příjem. Hlavně přitom nezařvěte, konec. Hmm. Tam věci v suchu a bezpečí. Toho lesa, ty vole, by na nás mohl prostě někdo vylézt, to je na metr. Mhm. Uf, fiky. To si možná nebudu sedět, vole, to si možná radši lehnu. To bych doufal, že no, to je jejich světlice, no. Kde jsou? Hodím jim světlice na ten les, na jich za Saudistu. Daleko se nedostřelil. Máme tady jednu přímo. Už opadá. Byla hvízda. Ne? Slyšel jsem pískání. Jo, to je ono. To je ono, no. Tak lehnem, vole. Že? Je? O, se tam zavřel. Měl jsem zjít víc světlit, co? No asi jsem na noci měl vidět, vole. Mně se líbí, jak tě nejde slyšet, vole, skrz to, vole. Úplně lepší. Ty vole. Já mu rozsvítím září za chvilku. Já si nevidím na mířidla. Se na ně nekoukej radši. No jako teď už je to průser docela. Máme ještě tři světlice jako a to je všechno no. Bude střílet jenom prostě když se začne střílet no. Ty králo, tam fakt není nic vidět jako. No já si myslím, že jako k nám přijdou jako na metr, víš, takže asi. Ale na Nortu mám nějaký bohýnky nebo světla nebo co to je. Mhm, tam něco hoří no. Myslím, že tam něco hoří no. Ale možná kontakty nebo šídlo na Nortu, přímo, tamhle. Prochází u toho světla, ale jako fakt... No v těch zákopech. To nejspíš šídlo, ale jako... To je prdele, hrozně. Vole. Jídlo by mohlo být na 6-0. To je rovný, no. Tam, no, ok. To je šídlo na tom nartu. Jinak všem družstvům, tady desítka. Prej padlo Googlovo, což je na západ od nás, takže prej asi můžeme očekávat kontakty víc ze západu a možná i víc ze zad. Příjem. Pán, rozumí. Prej padlo Googlovo, takže můžeme očekávat víc kontakty jako ze zad. Vole, tak jo, jako Vinci, kde jsi postavil tu latrínu, tyhle, jako pod ní, jako to už není nic sranda, vole. Mám je, že to nespěš tím mým hrobem. Tyhle, tady je normálně voda, tyhle, tady se někdo nachcel pod to. To nedivím vůbec, co? Tyhle, těch se množí. Okay, 12, 12, 10, zpráva, příjem. 10, 12, příjem? Přijde, jde. Máme v rozkazy stáhnout se na ten bod, kde byl briefing, tam nahoru na ten kopec, příjem. Rozumím, půjdem tam, příjem.
Ale máme tý tam, poberte, kde jsou ty surikaty. Poberte, co můžete, jestli tam máte nějaký zásoby a běžte tam. Vemte, hele, projděte tam okolí, vemte, co to jako jde. Hele, vemte nákladák, tadyhle ten gazík. A jeďte s ním na jihozápad k tomu bunkru, kde jsme se gírovali. Tam to přistavte a jestli tam bude něco, co bude stát za to naložit, tak to naložte. Jsme připraveni na bodě Hotento, čekáme, dokud se zaradí a všechno za nami a půjdeme vyražet. Ten tonc. Masky rozumel, vyčkáváme. Já do píče. Tak já tomu nechám. Pojel na Nord-East. Tam na cestě by měl být tank. Vidíme, to se děje. Ven. Střílej, vole! 12-12-40, ježíš, mě příjem? Kurva, krejte mě! 12-12-40, můžete se přesouvat, ne,